Rádio 1 slaví 30 let a jak jinak bychom mohli oslavit palce, než tak, že se vrátíme k původním palcům. Ahoj Františku a ahoj Tomáši. Nazdar. Ahoj Sašo. No, my nechceme být příliš sentimentální, ale zase na druhou stranu mám takový pocit, že jsme nikdy při žádných narozeninách neřekli, jak vlastně vůbec palce vznikly. A vzhledem k tomu, že já si to vůbec nepamatuju, tak to musíte říct vy dva. Já myslím, že jsme chtěli být tehdy ještě slavnější. Je to tak. My jsme dělali ty věci na novinky, pak jsme dělali kompost a palce byly před kompostem? Ne, ty byly až pak. Až pak? No nějak jsme se o tom bavili. Že nám nestačil ani kompost už. Já už jsem nechodil do kina, nebo já jsem nestíhal chodit do kina a potřeboval jsem, aby někdo dělal recenze, ale myslím si, že jste vy přišli s tím, že budete dělat recenze. Já myslím taky, no, že jsme si říkali, známe někoho z médií, znali jsme Sašu, pak no. Vím, že jsme vymýšleli, odkud bychom jako ukradli jako název, nic originálnějšího nás nenapadlo, teda nic originálního. No, tak my jsme chtěli kopírovat tam ty dva, již jméno si nepamatuju, ne? Eberton, no, je to jedno, jsou mrtví už. No, jsou mrtví oba, no. A jeden dokonce umřel bez čelisti. Tak to jsme si řekli, pak udělal Fuka tu frandovní znělku. To se mi líbila, to si vlastně pamatuju, to se mi jako líbila ještě dlouho potom, nevím, jestli ještě používáte. Pořád. Používáme, ale tu znělku jsme měli později, než začali palce, protože Frantovi to chvilku trvalo, myslím, než ji udělal. A myslím, že to nemá úplně jakoby zábavnou věc, to začalo být vlastně zábavný, tam byl takový ten zábavný moment, že jsme se nějak v jednu chvíli uvědomili, že potřebujeme Sašu, aby jsme mohli nenávidět jeho a ne sebe navzájem. Takže nám tam fungoval jako takový hromosvod. Potom ještě, než jsme tady začali nahrávat tento hovor, tak mě Saša informoval o tom, že jsem měl tendenci vztekle odcházet z natáčení a já si rozhodně pamatuju úplně neuvěřitelnou hádku, kterou jsme měli v podzemí Rádia 1, kdy jsme opravdu jako řevali, tak, že za náma potom chodili, řekli, že vedle v odhlučněném studiu natáčí reklamu, ale jsme slyšet až tam. Tak to si vlastně jako taky pamatuju, takže to byly takový krásný momenty. A co se ještě z toho pamatuju, Torku je ohnivá kola, no, to je tak celý. My musíme říct, že Tomáš, pokud rozhlasoví posluchači to nevidí teďko na YouTube, kam to možná taky dáme, tak Tomáš je už opravdu starší. Ono se to na něm projevilo a on skutečně už se toho moc nepamatuje. Já jsem když starší. To, no to je pravda, ale ty jsi stále mlád. Ale já mám psychiatrickou diagnózu. No, ale nefunguje to, člověče, já mám taky asi něco a vyloženě sleduju, jak prostě ten mozek jako funguje čím dál hůř, jako a jsem rád, že zatím teda si to uvědomuju. Horší dobro, až si to přestanu uvědomovat. No, což mě vrací spíše k tomu, co jsem, než tohleto sentimentální dětkovský povídání, mě spíš opravdu zajímá, jakým způsobem se za těch 30 let, když vlastně to rádio má 30-leté výročí, a vy jste vlastně prošli tím vývojem kinematografie, distribuce, teda kinematografie u nás za těch 30 let, tak jak se vlastně ten váš pohled na sledování filmu jako takový líbí? Jak dlouho je děláme ty palce? No, to je velmi dobrá otázka. Jestli si pamatujete, tak my jsme jednou nafejkovali, že jsme udělali takové ty jako archivy, že jsme jako při narozeninách Rádia 1, tak jsme našli přece takové ty, jako že jsme našli archivní palce. Které jsme samozřejmě nenašli, ale nahráli a nahrávali jsme tam, no, jako do dneška ještě nám spoustu posluchačů říká, že to je skvělé, že máme ty archivní palce, jestli by jich nebylo víc, tak... Hele, já jsem teďka zapátral a vypadá to, já si nějakým způsobem pamatuju, že jsme jako úplně na začátku recenzovali Frídu a Frída je 2002. Ano, a tuhleto debatu vedeme při každých narozeninách Rádia 1 a mám takový pocit, že to tak může být, že by to mohlo být 2002. Ježiš, ale já se vrátím ještě skoro spíš... 30 let, to je hrozný. No. No, 20 let, Franto, teda 19, promiň. To je 19, Františku, ale... Počkej, 92, ke... 90, Františku. 2020 minus 1992 je kolik? Ne, ty si právě jsem řekl 2002 a ne 92. Že Frida byla 2002, což byla. Aha, no takže to asi vystřihneme celý, nebo je to ne, typický to příklad necháme. Naší? Ne, to tam právě standardně necháme, jako jsme všechno nechávali v palcích, než se to stíhalo. To je to, jak jsem říkal, s tou hlavou. To je ono. Ano. Takže se vrátím zpátky k tomu, než odejdu ze studia jako Tomáš, tak se vrátím k té otázce. Takže Tomáši, jak se ty jsi vlastně totiž prošel od
psaní o filmech k výrobě televizních seriálů a práci vlastně jako na filmech. A takže ten tvůj pohled se musel celkem jako cyničtit, ne? No, vlastně ne cyničtit, já to mám vlastně pořád rád. Já mám spíš jsem cyničtěl vůči vůbec těm lidem, co vůči vám, co posuzujete ty filmy. Takže to je ta moje hlavní cyničtění, jak jako ta práce je super. Akorát jsem teda udělal jako opravdu obrat o 180 stupňů. No. Takovýho toho člověka, co na to kouká zvenčí, má pocit, že všemu rozumí, jakoby chytrej, říká tvůrcům, jak by to měli dělat, až po vlastně člověka, který buď to jako dělá, anebo aspoň chápe, jakoby, co ty lidi řešejí, když to dělají a o co jim jako jde. Myslím samozřejmě, že líp než ti ostatní, ale je to velká, velká změna. A druhá ještě velká změna je, a ta přišla teprve před pár lety, že už mám jako pocit, že už nepotřebuji nic jiného nového vidět. Že mám jako takovou jakoby vlastně odpor je asi silný slovo, ale já jsem teďka hrozně rád v té pandemii, jak těch nových filmů je výrazně míň, protože nemám ten špatný pocit, že nad tímhle jsem zase mávnou rukou, že se na to nepodívám nebo až někdy. Takže to jsou dvě moje základní změny. No. Takže já možná skončím tím, že se budu věnovat kompostování. A než začneš pít chleba a dělat ten kompost, tak... Chleba. Jo, dobře, promiň, já vím, že jsem vždycky byl napřed. Já vím, že jsi to dělal dřív, než to bylo hipsta. Tak máš takový pocit, že se vlastně tím pádem trošku smířlivější k těm filmům, když rozumíš, z jakého potu a krve vznikají? A nebo, protože ono zase být jako v tý, na té straně toho kritika je někdy lepší v tom, že se trošku od toho můžeš oprostit, víš? Jo, to asi jsem, lepší, že mě to jakoby... Ono je to, ale jako my myslím, taková ta základní věc, když člověk jako někomu rozumí, tak ho ten člověk míň štve, i když dělá něco, co by ho víc štvalo. Když chápu, proč se někdo chová jako debil, tak ho mám, jakoby, tak mě tak jako neštve, že mu jako rozumím. Tak to je vlastně, jako i když ty filmy někdy mi připadají jako debilní, tak málo kdy ve mně vzedmou takový ten jako vztek, nebo jakoby, že prostě jsem... že jsem zklamaný nebo něco, že vlastně nemám už takový velký emoce, který jsem měl, může být tím, že jsem okoralý a starý. Takže jako ani takové ty pocit těch promarněných 2 hodin života, jako nemáš tolik, co předtím? Nebo 4 hodin života nedávno. Jo, to je vlastně zvláštní, já jsem se opravdu podíval na Snyder Cut. Jako výhoda je, že jsem teda nemusel jako do kina, tak jsem se díval tady na projektoru. Přitom jsem si vypral, jakoby uklidil kuchyň, mám pocit, že jsem si chvíli čet. Přitom mám možná dojem, že jsem byl ještě na výletě během toho, zasadil jsem kytky, oni jako vyrostly, pak jsem jako udělal kytici do vázy, pak to skončilo. Vlastně jsem, ano, je to tak, nebyl jsem jako naštvaný, tady to marnění, jakoby ne, ale to je ještě jako další věc, že já mám taky pocit, že těch věcí je teďka takový množství a jsou v zásadě jakoby mnohem a mnohem delší. Že vlastně taky to sledování, který bývalo takový ten jako jeden moment v tom životě, jakoby, že prostě kdysi jít na film pro mě bylo jít jako na koncert kapely, kterou už nikdy neuvidím. Jo. Vlastně jako na začátku, já si pamatuju nějaký můj první úplně jako takový ten film, který mě úplně okouzlil, byl Indiana Jones, když byl v českých kinech. A to bylo tak, že vlastně u nás na Křivoklátě v kině byl prostě jednou. A když by ho člověk chtěl tehdy vidět podruhý, tak jediný, co nám zbývalo, bylo se jí vždycky zeptat na nádraží, kam tu kopii toho filmu, do jaký vedlejší vesnice jí odvezou. Pak jsme tam druhý den jeli vlakem, šli jsme tam do kina, jsme se zeptali, kam to půjde příště. Takhle jsme to zvládli vidět 13x, než to upustilo okres. A normálně to, a teď je to tak, že prostě člověk se začne koukat na seriál. Jsou to prostě hodiny a hodiny času a spíš s tím tak člověk žije, že by to byl nějaký ten jeden moment extáze, kdy prostě ty vole, pane bože, on byl celou dobu mrtvej, to je neuvěřitelný. To já už vlastně jako u těch filmů nezažívám a mám dojem, že oni to už se ani nesnaží jako nabízet. Franto, zajímavý na tom je, ale že u tebe pozoruju taky jako určitý vliv toho stárnutí za celý ty roky. Ty seš taky mnohem smířlivější a taky mnohem smířlivější třeba vůči českým filmům. Hele, já jsem chtěl být originální a bohužel jako musím jako bych dost opakovat hodně z toho, co říkal Tomáš. Jo? Že taky prostě to nadšení se koná prostě maximálně, tak bych řekl, třeba jednou za rok. A to ještě jako když teda funguje filmová distribuce, ne jako teď v tomhletom stavu, že jo, co máme. A smířlivější proti českým filmům,
To myslím, že ne. Jako v jakém smyslu? To by mě zajímalo, proč si myslíš, že jsem smířivější. No, je pravda, že se možná už tak nerozohňuješ. Možná vnitřně seš rozohněnější, ale navenek to tak nevypadá. Jo, navenek, že jsem takový, jako, že už je mi tak jako všechno jedno před smrtí. Jo. No, je pravda, že třeba podobně jako Tomáš mi jako začíná být jedno, že se jako s někým neshoduju prostě na nějakých názorech, s čímž asi souvisí i to, prostě proč jsem přestal překládat ty Oscary, stejně jako vy dva, že v podstatě mě třeba jako vůbec nezajímá, skoro vůbec teda, co si prostě americká filmová akademie myslí o kvalitě nějakých filmů. Stejně jako mě to skoro vůbec nezajímá o různých prostě českých organizacích filmových, včetně těch, jejich jsem členem. A nezajímá mě to čím dál víc, jo, protože já se maximálně mě zajímá třeba, co si moje manželka myslí o nějakém filmu, o tom si s ním můžu povídat. Jestli si se mnou chce někdo povídat o mým názoru na filmy, tak jako si s ním rád o tom budu povídat, ale úplně jako, ale to jsem asi nikdy nesnášel takový to, že někdo napíše, tenhle film je podhodnocený, nebo tenhle film je přepálený, to prostě vůbec prostě pro mě nemá jako nějaký význam, je to jako subjektivní, jo. Já si můžu prostě myslet něco divného o lidech, kterým se konzistentně líbí, já nevím, filmy Zdeňka Trošky, ale to je takový jako snadný cíl, že jo, jinak myslím, že těhle těch... Taky reference, která dnes už jakoby mnoha lidem bude nejasná. Troška. Filmy Zdeňka Trošky. Asi budeme muset začít dávat trošku vysvětlivky pod to video. Jak zněla otázka, ne? Já jsem odbočil někam úplně jinam. Jinak no, jak se změnil tvůj, já vím, že jsi starší, my to musíme opakovat. Jo, můj pohled, jak se změnil můj pohled v čase? Já si fakt mám pocit, že jako začínám takový, jak prostě na starý kolena, že takovej ten jako zaprdělej dědek, který mu je všechno jedno a prostě fakt jako začínám pozorovat, že jako k tomu trochu směřuju. Jo, a teď fakt nevím, že mám takový ty tendence, jo, za našich mladých časů to bylo všechno lepší. A ještě se to projevuje na tom, že jako manželka je od 23 let mladší než já, takže prostě jako doháníme spolu jako slavná nadčasová díla kinematografie. A pak prostě jako jí řeknu, jako teď budeš koukat a pustím jí Komando. A teď jako sám koukám, jako že prostě si to teda pamatuju nějak špatně, jo, ty filmy, nebo co se stalo. A jste pořád spolu, jo? Jo, jsme pořád spolu a jako... To trošku mě překvapuje po té, co jí dáváš ty signálu, že... Snyder Cut jako Snyder Cut nevydržela, já jsem jako víceméně měl, vlastně o tom budeme mluvit zanedlouho, co jsem vysnal. Ale jako pořád myslím dobrý, jako vzhledem jako k jejímu věku jsem třeba jako moc rád, že se jí třeba jako hodně líbil Blade Runner a takovýhle věci, tak jako to jo, ale opravdu by mě to objektivně zajímalo, jestli fakt ta kinematografie je taková nezajímavá teďka, nebo je to takový ten typický syndrom, že prostě říká 50-letý člověk, jo, za mých mladých časů to bylo všechno lepší a zajímavější. Myslím, tohle bych opravdu rád věděl. U těch filmů to myslím, že trošku platí stejným způsobem jako u muziky, jestli říká, že to, co si poslouchal v 25, tak s tebou vlastně zůstane. Ano, Tomáši, Tomáš je strašně způsobný, on se hlásí. Je to tak, já jsem zvyklý z těch videoporad s těma ředitelama. No, já si ještě říkám jednu věc, já mám pocit, že trochu se ty tvůrci taky teďka snaží o něco jiného, jo. Protože když se na to podíváš, tak takový, jakoby, řekněme třeba, že moje děti měly velký zážitek jako s Avengers Endgame. A aby se k tomu zážitku, který mám dojem třeba, jakoby byl srovnatelný s toho, jak já jsem třeba si užil, já nevím, Betřelce nebo Indiana Jonese. Ale aby se k tomu zážitku dopracovali, tak vlastně potřebuje vidět 20 filmů, že jo? Protože vlastně tam se to teprve všechno jaksi poskládalo a tam oni si užijou, že se tam na 20 sekund projede někdo zleva zprava a ještě, jakoby, aby to člověk vůbec jako plně jak emočně pochopil, tak ještě musí jako třeba v tom Snyder Cutu, jak se tam objeví takový ten bláznivý Marťan, tak k tomu člověk musí mít něco jako načtený, musí vlastně jakoby, nejdeš jako do kina prostě, jakoby, ale tam se všechno dozvíš, musíš být expert, jo. Zná, že já se vlastně taky myslím, že to, co mě se na těch filmech jako líbilo, že prostě to nějak odevřeš dveře do nějakého světa, tam něco jako prožiješ a vyjdeš jako ven, tak teďka je to vlastně ty filmy a ty seriály nějak jako trochu jako práce, jako full-time job prostě, aby člověk jako vlastně se vůbec dopracoval k něčemu, co je pro něj zajímavý, tak musí jako opravdu se do toho hodně investovat. Jo?
A tím se dostáváme úplně k tomu závěru, což si myslím, že je jako to nejdůležitější přes veškerou tu okoralost, kterou máte, tak ještě pořád vás něco dokáže nadchnout, jakože ať už je to film nový, teďko tím myslím, anebo seriál, kde máte pocit, že jste součástí něčeho, co vás jako, co vám jako rezonuje? Já určitě, já jsem měl krásný zážitky, třeba, já nevím, u vás to bylo na HBO, takový to How to with John Wilson, to mě, jakoby, to jsem dokumentární fakt, série. A byl jsem, jako dojímal jsem se a měl jsem prostě jakoby, fakt jakoby silný pocit a taky jsem říkal jsem si, tyjo, něco takového jsem vlastně úplně ještě neviděl, připadá mi to jako něco jakoby novýho. Máš chuť si postavit lešení třeba? No. Tak jsem si právě říkal, že tyjo, jakoby furt je jakoby něco, furt se něco jako zajímavého děje, akorát si myslím, že v tom světě, který je teda přehlcený tu audiovizi absolutně teďka, tak je jako to těžší a těžší jako najít. No. Já teda musím ještě jenom říct, že neviděl jsem asi v životě Tomáše nadšenějšího a vlastně jako mimo sebe, než po projekci Velké nádhery v Karlových Varech. Ale to už je taky hodně dávno. Což už je nějakou dobu, ale asi tenhle ten pocit, na tenhle ten pocit se ptám. Víš, takovou to vlastně absolutní pohlcení filmem, kdy člověk si o tom na jednu stranu nechce povídat, čisto chce k sobě uchovat, ale zase na druhou stranu si hrozně o tom chce povídat. Ještě Tomáš, pokračuj. Ne, já jsem říkal, že se to děje, ano. Jo. Já mám ten problém, že jako fakt se mi, nepamatuju si, že by se mi líbilo prostě cokoliv jako z té, já bych řekl, no to není televizní produkce, z té prostě VOD produkce. Čistě kvůli tomu, že tam postrádám prostě ty nápady prostě kamerový a hudební, který prostě byly v mých oblíbených filmech třeba z 80. let. A dokonce prostě je to až to tak daleko, že třeba jako furt mám třeba pár tvůrců, u kterých na základě zkušeností, jako už vidím, že vlastně cokoliv natočejí, tak mi to přijde přinejmenším zajímavý, když ne prostě skvělý. Takže prostě Denis Villeneuve, George Miller, možná David Fincher, ale zase prostě, když jsem viděl Manka, tak mi to přišlo jako zdaleka nejhorší od něj a nejméně zajímavý. Jestli to prostě nějak souvisí jako s tou digitálností, nevím. Jako jo, je to, opravdu by mě to jako zajímalo, prostě, ale mám takový pocit, že jakmile, když vidím něco, minutu něčeho v televizi, tak prostě poznám, jestli to bylo natočené prostě pro kina nebo pro streaming. A ten streaming mě prostě nebaví a já nevím, z těchto těch, jako já budu říkat televizních věcí, prostě v posledních letech se mi jako líbil možná Black Mirror, první dvě série a Rick and Morty. A to je opravdu prostě všecko. Jo. No a Galavant. Jo, a to na to, jako manželka na to kouká furt, takže já občas jako k ní přisednu, prostě koukám, co to je a říkám, tohle fakt prostě jako nevidím důvod, proč na to dál koukat, jo. Ale zase prostě podobný vývoj mám, já můžu sledovat, že mám podobný vývoj třeba s videohrama. Takže jako možná to opravdu bude třeba jako tím věkem, nebo kdyby se celý entertainment takhle měnil, že prostě čím dál míň toho jako mainstreamu, o kterém se říká prostě tohle je jako event, to musí každý vidět. A jako většinou si říkám, no tak jako OK, jako dalo se to přežít. Jo, a filmů, prostě, kterým jsem dal 100%, si myslím, jakože ubejvá v průběhu let. Jako jestli za poslední rok jsem dal něčemu 100%. A to já mám vlastně jakoby takovou jako drobnou výhodu v tom, jak v tom teda jakoby pracuju. Že já vlastně nacházím takový jako velký potěšení, naopak, když je něco takový jako neukázalý, že si třeba myslím, že by to Frantu vůbec jako nezaujalo. Ale já se na to jenom koukám a říkám si, tyjo, to je ale tak jako chytře a promyšleně, a nenápadně a jak to vlastně, jak je to krásně udělaný, tak víte, jak když prostě jako obdivuješ, jak ten dům je postavený, jakoby dobře. Jo? A přitom to není žádná velká bomba nebo něco. Teď jsem měl seriál, který se jmenuje Endeavor a je to prostě nějaká jakoby ITV produkce, prostě je to prequel nějakého starého seriálu a tak. Morse. A já se na to koukám, řekám si, ty jo, a jsou tam taky jako momenty, kdy prostě udělám jako wow. Ale musím ještě říct, že mi to docela těžko s někým sdílí, protože je to takové, jako, že jako řeknu, podívej se, ty, a oni,
Takže jakoby, ale aspoň to mi přináší nějakou radost. To třeba když... Můžeš to se mnou sdílet, já jsem měl velmi podobné pocity. Já to, jo, to jsem rád. Je to fakt bizar, teď jsem si uvědomil jednu třeba drobnost, jak těch dnešních prostě filmech a seriálech je to, že jo, všechno vlastně digitální polopostprodukce a mě fakt chybí, když jsem se koukal na ty filmy od Spielberga, jak tam byly ty velký jízdy tou kamerou a jak jsem viděl, jak se to občas zaklepe, protože prostě ty kolejnice nemají úplně jako správně rovný. A dneska je to perfektně digitální a mně se to nelíbí. Jo. A většina filmů prostě i dneska pořád jako má soundtrack, že tam je původní hudba. A já prostě teda jako OK, ještě Zimmer, ale prostě fakt mi tam chybí to, když jsem byl mladý, tak prostě cokoliv novýho třeba od Williamse nebo Hornera, tak jsem prostě jako jenom ta hudba pro mě byla zajímavá tím, že jsem ji poslouchal. Dneska prostě, když se zaposlouchám do hudby, tak prostě tam není jako, fakt jsem jako třeba 3 roky, myslím, neměl touhu si prostě pustit nějaký soundtrack z filmu, který jsem viděl, z žádného. Možná nějaký, občas ten Zimmer, OK, ale to si opravdu pustím jako jednou a dám si z toho do playlistu stálýho jako třeba jeden track z toho filmu. A tohle to jako by mě fakt zajímalo, jestli prostě už teda jako, že jsem jako přesit, že bych chtěl něco, co už jako není dneska v módě, což je jako dost dobře možný, nebo jestli prostě jako je to staromilství, že jo, ale jako nemám z toho úplně dobrý pocit, ale jako na druhou stranu jako zase zaplať pán Bůh, že je mi to tak nějak jako trochu víc jedno teďka, když jako stejně bych na nic novýho neměl na co koukat, že jo. Těšil jsem se na tu Dunu, na to se těším furt, jinak se v podstatě na nic jiného jako netěším, co se chystá. No Franto, vypadá to, že jsi trošku jako zdralý případ na psychoanalytika, ale to my nevyřešíme a jsme vlastně rádi, že u toho nebudeme, protože to sezení bude teda divoký. Nicméně já mám takový pocit, že pro nás, pro všechny, a teda já naštěstí to úplně tak nemám, tu okoralost, ale myslím si, že to zpětné otevření těch kin a vůbec ta možnost vlastně se jít podívat na něco do kina, možná nám přivede, i když ten film třeba nebude tak geniální, tak to ale už jenom ta možnost tam mít, tak možná vybudí stejný pocit, jako jsme měli dřív. No, ale já si myslím, že se to prostě už nevrátí k tomu, co bylo. Já si zapište, teďka klidně to někde publikujte. Že si myslím, že ty lidi prostě už si jako navykli, hrozná část z nich, že prostě to kino nepotřebujou. Ale ne, uvidíme. Ne, jako já uvidím, můžeš tvrdit něco jiného. Já tvrdím tohleto a povíme si to prostě, až ty kina otevřou. Ale já byl teďka v autokině a bylo to parádní. Nějaký důvod dávali první díl Star Treku prostě z roku 2009. Že myslíš 11. teda? No, jasně. Rebootu byl jsem, plátno mělo velikost, jako kdybych se od kuchyně díval na svou starou televizní obrazovku, ale mohl jsem si napsat SMS-ko, přinesli mi drink do auta. Všechny auta tam startovanýma motorama, protože byla zima, tak aby topili. Některé auta nedokázaly vypnout světla, takže si viděli na plátno, tak jim tam dali takovou jako dečku přes to, ale jak foukal vítr, tak ta dečka se právě odklipovala, takže tam jakoby blikaly ty světla těch aut, ale byl to zážitek. To vypadá jako zajímavý zážitek v podstatě jako ve všech ohledech, kromě toho kinematografického. No to je to prostě film, který já jsem prostě viděl, který jsem nějak zvlášť. Já se musím říct, že se mi vlastně v tom autokině líbil víc, než jsem prostě tehdy viděl na nějakém tom dobrým plátně. Ale já chci říct, že jsme původně opravdu chtěli vydělat takovou jenom 10-minutovou vsuvku a už je z toho takzka 25 minut nebo jak dlouho. Takže myslím, že v nejlepším je to potřeba utnout. Nakonec vlastně, až k tomu budu psát nějaký popisek, tak mám takový pocit, že k tomu napíšu, že to je jako opravdu až psychoanalytický vhled do pohledu 3 starců. Ale to nám možná nevadí. Jednou za 30 let, když rádio bude mít narozeniny, tak to myslím takhle v klidu můžeme udělat. Až se potkáme, až rádio bude mít 60 a budeme dělat ten rozhovor, tak jsem opravdu zvědavý, jak se tady budeme povídat o našich zážitcích za uplynulých 30 let od roku 21 do roku 51. Dobře, úplně neplánuju, že bych se zúčastnil, ale... Zůstaň s náma. Franto, Tomáši, těším se na vás, až se uvidíme v kině. Díky. Rád jsem vás viděl. Čau. Taky. Čau.